Tak, dobré odpoledne. Jméno je Jiří Pospíšilík. Já částečně navážu na kolegu tematicky. To znamená, úmyslně jsem teďka neklad žádné dotazy, ani nepřispíval nějakýma našima zkušenostmi, protože LoRaWAN si také provozujem, respektive takový testbed. Já proti kolegovi začnu trochu obecně, to znamená, co vlastně IoT je, jaké jsou jeho aplikace, a pak se dostanu k tématům, jaké třeba lokalizace, respektive geolokace a další témata, jako například roaming. Tak, kdybychom začali úplně obecně, co to IoT vlastně je, tak bychom ho mohli definovat, samozřejmě těch definic je spousta, ale úplně obecně, k čemu IoT síť slouží, tak je to v podstatě nějaké ekonomické připojení nějakého vysokého počtu senzorů, zařízení, které komunikují prostřednictvím nějaké společné sítě, v našem případě internetu. Objevuje se spousta termínů z IoT. Jedním z nich je M2M, neboli machine to machine. Je to termín, který se možná spíše používal dříve, kdy ještě internet nebyl tak rozšířený a nebyla možnost ho využívat. To znamená, byla to komunikace typicky v průmyslu, někde v automatizaci, pro řízení a tak dále. IoT termín bychom mohli chápat jako nějaký časový úsek nebo časový bod, kdy v podstatě počet zařízení převýšil počet lidí nebo uživatelů toho samotného internetu. To znamená, to už by bylo někdy v roce třeba 2003-2004, takže už to trvá poměrně dlouho. IoE je pojem, s kterým přišlo Cisco. Možná to byl částečně marketingový záměr, ale také možná pokus o to, jakoby obsáhnout celý ten ekosystém v podstatě interagujících lidí, interagujících senzorů, všech těch procesů v podstatě, které se nad tím vystavují. Těch pojmů je víc, Internet of Digital a tak dále, ale většinou se neujmuli, to znamená, ani nebudu zmiňovat. Je spousta analýz, které predikují, nešetří různými superlativy, kolik bude zařízení, kolikanásobně převýší počet uživatelů a lidí. Já se smířím s takovým střízlivějším odhadem, a to je, že počet těchto zařízení bude stoupat, což je poměrně jisté. S tím, že se IoT daří, souvisí řada faktorů. Jedním z nich je, že cena polovodičů, potažmo integrovaných obvodů a celých senzorů se snižuje, respektive už je nízká, to znamená, že je to nějakým způsobem rentabilní a dává smysl to nasazovat i ve větším množství do společností a tak podobně. Souvisí s tím dostupnost internetu. Ono samozřejmě, že ten internet nebyl dostupný všude, v celých zemích, tak nebylo možné ty technologie používat, nebo to bylo hodně problematické. Souvisí s tím i výpočetní výkon, nízká spotřeba v podstatě moderních MCUček, kdy v podstatě za 50 korun koupíte zařízení, které už má poměrně vysokou schopnost řešit složité algoritmy a nějakou složitější logiku. Souvisí s tím big data, protože big data na vstupu potřebuje velké množství dat a IoT je v podstatě ideálním představitelem, která tyto data budou poskytovat. Ve zbytku přednášky se budu primárně soustředit na takzvané LPWAN sítě, to znamená sítě s nízkou spotřebou a širokým dosahem. Důvodem je to, že budou mít v podstatě největší zásah v té IoT oblasti. To znamená, budou operovat na bázi operátorů, kteří pokryjí celou zem, to znamená, že bude možné jednoduše implementovat end-to-end řešení, nebudete muset vystavovat vlastní sítě a tak dále. V základní vlastnosti, jak už jsem řekl, nízká spotřeba, přenos malého množství dat, typicky se bavíme o jednotkách, stovkách bajtů, nízká cena a vysoká hustota nasazení, neboli Massive IoT, souvisí to v podstatě už s 5G sítěmi, kdy už se počítá s tím, že různé standardy jako NB-IoT se nějakým způsobem zmeržují i do tohoto standardu. To znamená, že budou moci být využívané. Logika a komplexní rozhodnutí ideálně přesunou na stranu serveru, na stranu sítě, aby ten senzor samotný mohl být co nejjednodušší. Souvisí to s tou nízkou spotřebou, nízkou cenou a vysokou hustotou nasazení. To znamená, ty senzory budou vysoce specializované a budou mít konkrétní use case. Jak může vypadat typická topologie? Tak.
Tak, když začnu zleva, tak vidíme, samozřejmě potřebujeme samotné senzory, které pomocí rádiové technologie komunikují. Potřebujeme tam nějaké základní stanice, což kolega zmínil, to jsou ty dané gateway, jako například LoRaWAN brána. Pak tam musí být nějaký backend, to znamená nějaká ta síť, která například implementuje daný protokol, komunikuje s těmi gatewaymi. Může to být nějaký jenom backend, který routuje ten provoz někam dál, například k aplikačním serverům, což je ten poslední článek, kde v podstatě děláme prezentaci dat, archivaci, ukládáme, provádíme analýzy. Do konkrétního obrázek je teda vzatý z LoRaWAN sítě, o které hovořil kolega přede mnou. Reálné využití, tak můžou to být buď standardní aplikace, jako je monitoring vlhkosti, teploty, podíl soli v půdě, chloru ve vodě, nebo odpočet vody plynu. To byl v podstatě původní motivace například u Lory, respektive u LoRaWAN ve Francii, když tam ten startup na to začínal s tím vývojem a následně byl skoupený Semtechem. Chytré domovy, zabezpečení, geofencing, hlídání například dětí, senzory otevření oken, dveří, jestli dobře funguje vytápění. V Německu například používají pro detekci blesků nebo zásahu větrných elektráren. U těch větrných elektráren tam vůbec těch senzorů je celá řada. Gyroskopy, akcelerometr, vlhkost, senzor tlaku na těch vrtulích. Takže těch využití tam je opravdu hodně. Pak samozřejmě města, ať už jde do detekci aut na parkovištích, pouliční osvětlení, jakékoliv kolem, jestli je tma, jestli je světlo, samozřejmě zaplnění odpadních kontejnerů, to je klasický use case. Letiště, nemocnice, zemědělství, jako oblasti zemědělství, typicky například vinárny, v kterou dobu ideálně zavlažovat, kdy provést postřik. Je to adekvátní, zejména tam, kde je například nedostatek vody. Jo, to znamená, potřebujou šetřit. Dalším využitím může být například monitoring Varhan. Tohle je jeden z našich funkčních vzorků, umístěný v kostelu svaté Anny. Krom toho, že monitorujeme veličiny, jako je teplota, vlhkost, které mají vliv na to, jak jsou varhany naladěné, tak tam detekujeme i diferenci v tlaku. Z té tlakové komory to znamená, že víme, kdy někdo na ty varhany začne hrát. Tak, kdybych shrnul současnou nabídku, tak začnu od těch LPWAN sítí. V České republice je to tady LoRaWAN, který už má celonárodní pokrytí. Sigfox, to je Simplecell, a nebo NB-IoT, což je momentálně Vodafone. Abych neopomenuli ostatní, tak samozřejmě může to být například i pevné připojení Ethernet, i když to většinou tak nikdo nechápe, když se mluví o IoT, ale samozřejmě je to taky možnost. A nebo dříve využívané technologie, jako je Bluetooth, Wi-Fi, 802.15.4 a různé nastavby, jako je ZigBee. Hlavní ukazatele, když provádíme výběr, tak samozřejmě je dosah, spotřeba. Pak schéma komunikace, to znamená, potřebujeme převážně komunikovat ze strany senzoru na stranu síť, nebo potřebujeme i podávat nějaké povely od serveru, například sepni, nevím, otevření dveří a tak podobně. To je hodně důležité, protože některé ty technologie, jako je například Sigfox, dovolí odeslat například jenom 4 downlinky za den, jo, což pak celou tu komunikaci omezuje. Souvisí s těmi použití různých pásem, jako je ISM, kde samozřejmě musíme dodržovat duty cycle, to znamená, že když vyšleme paket, tak musíme nějakou dobu počkat, když můžeme zase odeslat další paket. Typicky se to pohybuje na úrovni 0,1% nebo 1%. A na nás se často nastává otázka, která z těch technologií je nejlepší. Samozřejmě je to zjednodušující, protože když dostaneme odpověď, tak už víme, co máme koupit, ale ono je spíše důležitější těm technologiím porozumět a například je vytvořit nějaký komplexní systém, který těch rádiových technologií využívá víc. To znamená, jedná se o nějaké hybridní řešení, které prostě využívá ty silné body konkrétní technologie. Porovnání, něco tu možná zmínil kolega, u LoRaWAN je to otevřený standard. Píše to, navrhoval ho LoRa Alliance, což je sdružení spousta firm, jako je Cisco, Actility, je jich tam už poměrně hodně.
Nevýhoda je samozřejmě, že operuje v nelicencovaném pásmu, znamená, musíme dodržovat například už zmíněný duty cycle, nemůžeme vysílat, kdy chceme. Výhodou je, že například si tu síť můžeme postavit sami. Díky tomu, že to je otevřené, tak můžeme si postavit vlastní bránu, můžeme nasadit vlastní network server a tak dále. Sigfox, to je zase opačný přístup. Je to uzavřený protokol a centralistický přístup, to znamená, že ten backend je jenom Sigfoxu a kdybyste si chtěli nasadit vlastní síť, tak tu možnost nemáte. Plynou z toho i výhody, například roaming, protože díky tomu, že je to všechno centralizované, tak když jste v jiné zemi, tak v podstatě stejně je to routované přes ten samý backend, přes stejné systémy, to znamená, že je to de facto z pohledu uživatele transparentní. Data jsou typicky odesílána na více frekvencích, to znamená, že když odešlete paket, tak on to odešle třeba na ještě dalších dvou nebo třech subfrekvencích, čím se snaží dosáhnout toho, že ta úspěšnost toho, že ten paket dojde, je vysoká. Samozřejmě je tam nutná registrace a roční poplatky, protože je to provozováno na bázi komerční sítě. NB-IoT je z těch technologií LPWAN-ových asi poslední, nejnovější. Je provozovaná celonárodně Vodafonem, minimálně v České republice. Využívá nějaká podpásmo LTEčka, což je i výhodou, že někdy ten upgrade nebo podpora NB-IoTčka byla opravdu jednoduchá. Tam můžeš pak záležovat, co konkrétně ty operátoři používali, jestli měli nějaký Huawei, Ericssony, tam se trošku lišilo ten způsob nasazení. Výhodou je, že je využito licencované pásmo, to znamená, že samozřejmě věci jako QoS, různé garance, SLAčka, ta možnost tam je, tu garanci dostaneme. Nebo různé updaty firmwareu, ta propustnost je tam samozřejmě řádově vyšší než u těch úplně nízkopřenosových sítí, jako je LoRaWAN a Sigfox. Toho Sigfoxu se opravdu bavíme v rychlosti, nevím, v bajtech, kilobajtech za sekundu. Typicky tam je omezení například na 12 bajtů na jednu zprávu, takže to je opravdu jakoby nízké. Možnosti roamingu, jak už jsem zmínil, u toho Sigfoxu je to poměrně přímočaré a transparentní. LoRaWAN se snažil, respektive už to zahrnul do toho standardu, který je k dispozici, ale ta implementace je věc druhá, ta trošku vázne. Oni proběhli nějaké trialy a byly úspěšné, ale samozřejmě ještě nejsou nasazené. Ten trial proběhl, tuším, mezi operátory ve Francii, Orange a asi KPNko, tuším, v Nizozemsku. NB-IoT ty trialy byly taky, tam se testovaly globální synky, tuším, na síti T-Mobile v Rakousku a ve spolupráci s Deutsche Telekom, tuším. Možnosti lokalizace. Tyto sítě nabízí poměrně výhodný způsob lokalizace, to znamená, že nepotřebujeme žádný externí zdroj určení pozice, jako je například GNSS nebo GPS, ale můžeme využít samotných metadat té sítě. To znamená, že když odešleme paket, tak my získáme údaje, jako je síla signálu, jako je čas příchodu toho paketu, což už můžeme dále nějakým způsobem využít. Já se k tomu ještě dostanu podrobněji v dalších slidech. U LoRaWAN se používá typicky Time Difference of Arrival, což je hyperbolická lokalizace. Využívá se tam přesného času na těch jednotlivých branách, které ten paket dostali, a rozdíl v tom času. Já na dalším slajdu budu mít trošku techničtější odbočku. Jak to funguje? Ty výsledky mohou být řádově v desítkách, stovkách metrů, když je použita brána novější generace, která umožňuje přesnější přiřazování timestampů, kdy ten paket byl přijat. Sigfox využívá sílu signálu, to znamená trilateraci, a možná přesnější pojem je True Range Multilateration, to znamená, že v podstatě si vytvoří podle ty síly signálu nějakou kružnici, případně kouli v 3D prostoru, a hledají se tam pak průsečíky. Existuje na to celá řada algoritmů, ale jedná se opravdu o hrubý odhad, který není moc přesný. NB-IoT, tam mám zatím informace, co jsme tu síť testovali, že žádná taková možnost není. Což si úplně nejsem jistý, jestli to je technický důvod, nebo jednoduše proto, že tam ještě někdo nenaimplementoval. Zase všechny tyhle ty řešení nemusí
sloužit jako primární způsob té lokalizace, ale může to být doplňkový řešení například pro ten prvotní odhad. To znamená, že spousta těch algoritmů funguje tak, že třeba je prvotní odhad, který se následně iterativně nebo rekurzivně zlepšuje. A právě takovéto řešení, například ten time difference of arrival, může poskytnout takový prvotní odhad, který je často velice přesný. Tak slíbená technická odbočka. Předpokladem je to, že každá z těch stanic má přesně synchronizovaný čas, typicky pomocí GNSS, tedy GPS modulu. Zaznamená si příchod toho paketu a na základě rozdílu mezi dvouma gateway, například řekneme, že rozdíl byl 1 mikrosekunda, což víme, že nějakých cirka 300 metrů, tak víme, že je o 300 metrů blíže tomu senzoru, což v podstatě je definice hyperboly, která říká, že vzdálenost od jednoho z ohnisek na bod, na křivce, tak rozdíl těchto dvou vzdáleností je vždy konstantní. To znamená, to nám umožní nakreslit si hyperboly. Nepracujeme s absolutní hodnotou, to znamená, že vždycky používáme jenom jednu stranu té hyperboly a v podstatě hledáme průsečík. V 3D prostoru by to byl dvoudílný hyperboloid, ale situace by byla obdobná. Jenom pro demonstraci, aby to bylo lépe vidět, tak v 3D prostoru. Já jsem tu geolokaci testoval tady v Praze, takže můžete vidět už výsledky jednoho z testů pomocí heatmapy. Ten červený bod je pravá pozice toho senzoru a pak už vidíte distribuci těch měření. Je vidět, že občas ten výsledek je opravdu poměrně hodně mimo, ale typicky se pohyboval mezi 500 a 1000 metry, což pro spoustu aplikací není tak špatné. Typicky třeba geofencing a podobně. Tak, začátky s IoT z pohledu uživatele. Když se rozhodujeme, jak začít, tak buď můžeme koupit už kompletní senzor, samozřejmě to nám odpadne spoustu starostí, nebo můžeme vyvinout vlastní, nebo sestavit si vlastní. Jedna z možností jsou platformy na bázi Arduino, ať už jde o Vastmode. A další, existuje spousta discovery a evaluation kitů, to znamená, že už v podstatě máte skoro všechno k dispozici a je velice rychlé ten testovací senzor rozchodit. Další možností je využít moduly, které integrují mikrokontroler s rádiovou částí. Existují otevřená řešení, což je poměrně výhodné, protože ten mikrokontroler můžeme využít i k tomu, aby jsme tam doprogramovali vlastní aplikační řešení. To znamená, že my koupíme nějaký modul a to samotné MCUčko, které řídí ten protokol té rádiové části, využijeme i k tomu, že tam naprogramujeme nějaké vlastní řešení. To je výhoda oproti třeba IT modulům, které využíváme jako externí část. To znamená, že používáme jeden mikrokontrol navíc, kterým zase posíláme příkazy tomu IT modulu. Pak přichází otázka, zda chceme opravdu end-to-end řešení nebo jistou míru integrace. To znamená, že například aplikační server bude náš a pomocí nějakých APIček z těch backend systémů budeme ty data vytahávat, ať už pomocí nějakých messaging protokolů nebo například HTTP. Jsou takové typické, které jsou skoro u všech těch IoT technologií. Pak už samozřejmě zbývá jenom registrace u operátorů, které už jsem v České republice zmínil, ať už jde o radiokomunikace v případě LoRaWAN, Vodafone v případě NB-IoT nebo SimpleCell v případě Sigfoxu. Další možností je samozřejmě komunitní síť TTN, kterou už zmiňoval kolega přede mnou. My tam máme nějaké gateway umístěné taky, já se k tomu ještě dostanu v dalších slidech. Takže to je samozřejmě bezplatná možnost a stačí se tam zaregistrovat, což ve velkých městech, jako je Praha, Brno, je v podstatě poměrně přívětivá. Když si chceme vybudovat vlastní IoT síť, tak taky už bylo částečně zmíněno, ale připadá v úvahu v podstatě jenom LoRaWAN, díky tomu, že to je otevřený standard. Začneme u vlastní brány, to znamená, buď můžeme sestavit vlastní bránu, obrázek ze Strahova z budovy Menzy můžete vidět vpravo, anebo koupíme hotové řešení. Tam je příhodné, že už lze zakoupit i brány verze 2, co znamená, že přiřazení těch timestampů je přesnější a například ty výsledky geolokace, co jsem ukazoval na předchozích slidech, by byly o úroveň lepší. Další věc, co potřebujeme, tak je síťový server. Zase buď můžeme využít komunitní síť, jako je TTN, nebo využijeme komerční řešení, a nebo můžeme použít nějaký zase open source
kód sítěvého serveru a nasadit ho na vlastní server. To znamená, že poběží to na naší infrastruktuře, což může být ze spousty pohledů výhodné. Aplikační server zase, buď můžeme využít nějakou službu třetích stran, anebo nasadíme na vlastní server, no, abychom mohli dělat nějakou analýzu, no, případně nějaké grafy pro monitoring. Tak a čím se tady v CESnetu zabýváme v oblasti IoT? Za prvý je to tady budování LoRaWAN testbedu v Praze. Máme momentálně rozmístěno 5 bran a 6. je na cestě. Ukážu, jak vypadají trochu podrobněji v dalším slajdu. Samozřejmě slouží ten testbed hlavně pro ověření našeho vývoje, ať už se to jedná senzorů nebo nějakých algoritmů pro právě zmíněnou lokalizaci. Plánujeme upgrade na právě už zmíněnou verzi 2, to znamená, že ty výsledky geolokace by byly mnohem lepší. Zase využití je možné v rámci komunitní TTN sítě těch našich bran, protože jsou v tom projektu zapojené. To znamená, že tady v Praze v podstatě stačí, abyste se zaregistrovali a už tu síť můžete používat. Dalším bodem je vlastní výzkum a vývoj. Momentálně vyvíjeme nové senzory, ať už ve stacionární nebo mobilní verzi. Například pro monitoring citlivých předmětů při dopravě. Těch využití je více. Nebo například zabezpečení brány pro internet věcí. Dalším bodem jsou projekty fondu rozvoje, do kterých spadá i téma IoT, co znamená, že když máte nějaké zajímavé téma, tak se můžete přihlásit a je tam nějaká možnost finančního příspěvku. Tady už je vidět mapa v Praze našich gateway, kde jsou rozmístěné. Ta červená bodka, to je ta poslední brána, kterou plánujeme instalovat. A jinak ty lokace jsou na Podolí, na Strahově, tady v Dejvicích, na budově CESnetu, Václavské náměstí, uprostřed na Výhlově domě, anebo na budově České tiskové kanceláře. Gateway, kterou jsme sestavili, vypadá následovně. To řešení se úplně neliší asi od toho, co zmiňoval kolega, ale je to druhá verze, kterou už máme poměrně otestovanou. Běží na těch lokalitách už nějakou dobu, problém s ní nebyl. Celá ta aplikace běží v nadstavbě Dockeru, to znamená, že je jednoduché ji otočit, když se něco pokazí, restartovat, vzdálený monitoring a tak podobně. Tak, pokud jsou nějaké dotazy. Dobrý den, Libor Michalek, VŠB Ostrava. Chtěl jsem se zeptat, jakým způsobem máte zajištěnou tu synchronizaci těch jednotlivých gateway pro tu geolokaci, jestli využíváte GPSku nebo třeba NTP, popřípadě s tou GPSkou, jaká tam je přesnost, a jestli jste neměli problém třeba s tou GPSkou, co se týče přesnosti a synchronizace těch jednotlivých gateway. Děkuju. Jasně. Tak, momentálně používáme GNSS-kové moduly, teda opravdu ta GPSka. Problémy, vzhledem k tomu, že furt používáme ty gateway první generace, tak ona ta přesnost tam není potřeba taková. To znamená, se bavíme někde o mikrosekundách. Jo? To znamená, že ta GPSka, když ji umístíte někde na viditelné místo, nastavíte ji třeba do stacionárního módu, to znamená, aby ten algoritmus pracoval trošku jinak při lokaci těch satelitů a tak dále, tak by neměl být problém. Tam samozřejmě při té geolokaci tam spíš je problém, že opravdu, když ta gateway ten paket přijme, tak to přiřazení často plave. To znamená, že mikrosekunda sem, mikrosekunda tam. Ani tak není problém s tím PPSkovým signálem od GPSky do toho samotného hardwareu té gateway. Jo, což znamená, že když pořídíme teďka možná ty novější gateway, tak už by ty výsledky měly být poměrně přesné. Myslím, že to v Nizozemsku nebo někde testovali. Už s těmi novějšími typy a ty výsledky byly právě někde v rozmezí desítek, maximálně stovek metrů, což už je jakoby pěkný výsledek. Když máme v potaz, že to je v podstatě zadarmo, že? Ten senzor nějak komunikuje a my plus ještě k tomu jako byproduct v podstatě zjistíme pozici toho senzoru, což jakoby je pěkný. Máte ještě nějaký dotaz?